Ahojky všichni, já vás všechny strašně moc vítám u nového videa, u konceptu, který jsem já sama na YouTube ještě nikdy netočila, a to hnedka z několika důvodů. No a možná právě z tohoto důvodu jsem tady chtěla dát takový malý povídání, zamyšlení, vlastně už takový statement, jak já vůbec k videím podobného stylu přistupuju a jak celkově možná přistupuju k nakupování jakýchkoliv věcí anebo oblečení. Jak už teda jste pochopili, tohleto video bude haul a bude to haul jako fashion haul jarních a letních outfitů. No a já jsem nikdy nebyla člověk, který by na YouTube natáčel, koukejte, co mám novýho, a nakoupila jsem si prostě 50 nových outfitů na Shein a na já nevím, jakýmkoliv jiným fast fashion řetězci. Hlavně z toho důvodu, protože mi to přijde jenom jako neskutečná podpora toho, abychom neustále utráceli, abychom neustále nakupovali věci, které jsou teďka zrovna fashion, a ty barvy, které jsou teďka fashion, a střihy, které jsou teďka fashion. Vlastně úplně to jako vymazává jakýkoliv zamýšlení se nad nějakou udržitelností nebo nad tím, jestli ty věci potřebujeme, jestli je využijeme, jestli je budeme nosit prostě díl než pár měsíců. A to je takový koncept, který já sama třeba v rámci oblečení fakt hodně aplikuju. Snažím se o těchto věcech hodně přemýšlet. Ale zároveň nebudu vůbec kecat, že bych řekla, že mě móda nebaví, že mě nebaví prostě trendy, že mě nebaví nakupovat. To vůbec zase říkat nechci, já rozhodně stejně nechci hrát na někoho, kdo nakupuje jenom v sekáčích, takový věc. Nejsem to já, nedělám takové věci. A možná i z toho důvodu jsem sem chtěla dát na začátek takové zamyšlení nebo povídání o tom, jak já sama o těch věcech přemýšlím, jak k ním přistupuju. Jenom z toho důvodu, abyste se naučili, předtím, než cokoliv koupíte, co vám jakýkoliv influencer ukáže, a prostě když má 5 haulů prostě za 3 měsíce a tohleto si kupte, tohleto si kupte, tohleto si kupte. Abyste se naučili zastavit a popřemýšlet o tom, potřebuju to, vynosím to, nepřestane se mi to za 2 měsíce líbit, nebo i za rok líbit. A jednoduše, než si tu věc půjdete koupit, a to už ať už kamkoliv, prostě ať půjdete do sekáče, nebo půjdete do HM-ka, nebo do Zary, nebo do jakéhokoliv jiného podobného řetězce, abyste se nad těma to všema věcma zamysleli. Protože já sama se nad nima zamýšlím, ať už nakupuju kdekoliv. Jsem člověk, který se snaží kupovat si primárně udržitelné kousky, primárně dražší a kvalitní kousky. Ale opět nebudu vůbec kecat, že čas od času neutratím nějaký peníze právě v nějakým z těchto fast fashion řetězců, protože se mi jednoduše ty věci líbí, jsou věci, za které se mi prostě nechcou utrácet obrovské peníze, ale snažím se k ním přistupovat co nejudržitelněji. A to jsou právě tady tyhle ty otázky, na které sama odpovím předtím, než tu věc koupím. Pro mě je strašně důležité, aby ty věci byly co nejvíc univerzální, aby se daly mixovat prostě s různýma věcmi, které už třeba doma mám, a to můžou být právě třeba ty dražší, opravdu hodně kvalitní kousky od různých udržitelných značek. A až potom, co odpovím tady na ty všechny si otázky, tak případně od takového řetězce nakoupím. A to vlastně je i tak něco, co jsem možná chtěla dát vědět, že tady tím vším, než si ukážeme, jak jarní věci a letní věci jsem si pořídila. Protože já jsem upřímně za poslední 2 roky hodně omezila jakýkoliv nakupování, takový jako spontánní nakupování a nakupování věcí, které nepotřebuju. Hodně jsem si vyčistila šatník, snažila jsem se, nebo pokusila jsem se z něho udělat takový jako kapsulový šatník, kde jsou hodně simple barvy, který se dá kombinovat jedna věc s druhou. Pořídila jsem si hromadu fakt kvalitních kousků, který vím, že se mě budou líbit teď, budou se mi líbit za 10 let a i těch 10 let se mnou vydrží. A ty věci, které jsem si pořídila teď, na léto a na jaro, tak nejenom, že splňují tyhle ty věci, ale zároveň jsou to věci, které třeba ten šatník trošku oživí, zapadnou do něho, a jednoduše jsem prostě potřebovala nějaký nový věc. Protože jsem toho teďka docela dost rozdala, darovala jsem na charitu a tak dále, a chtěla jsem si udělat na jaro a na léto radost. A i z toho důvodu jsem se rozhodla, že bych ráda natočila tohleto video a ukázala vám, co jsem si pořídila, co se mi líbí, jak třeba se snažím věci kombinovat, jak z nich se snažím udělat co nejvíc univerzální věc. Takže v tomto videu se nejenom dozvíte, co jsem kdy pořídila, jak to vypadá nebo jak mi to sedí, ale i třeba jak o té dané věci přemýšlet v rámci módy, jak moc využití ta daná věc může mít. A já doufám, že se vám tohleto video bude líbit. Doufám, že něho neschytám totální bídu, protože rozhodně nebudu kecat, že i jsem tady s tímhletím konceptem videí byla hodně opatrná, protože jsem měla strach, co přijde, protože vím, že hodně lidí je na to hodně citlivých, ale já stejně nebudu na nic hrát. Přesně jak jsem říkala, nejsem člověk, co by nakupoval jenom sekáči, pranířujte mě za to, ale prostě nejsem. A říkala jsem si, že tady s těma věcma s váma chci být otevřena a podělit si s váma o svoji zálivu, kterou určitě móda je, a je to určitě i kombinování věcí, vymýšlení outfitu, a chtěla jsem to trošku vnést tady na sobě na YouTube kanál. Určitě nejsem člověk, který by natáčel haulový videa každý měsíc, to je něco, z čeho
mě asi odpadly ruce. Určitě to jedna mě na kanále nečekejte. Myslím si, že jako jestli budu mít nějaký holový video jednou, dvakrát do roka, tak už je to moc, protože přesně, zase bych jenom akorát tím podporovala to, abyste si každý měsíc něco kupovali. To určitě nechci, ale moc se těším na to, co dnešní video přinese a já myslím, že se do toho hnedka rovnou můžeme pustit. Já jsem minulý týden objednala na 3 e-shopech, kupovala jsem na H&M, na Zaře a asi na mém nejoblíbenější Naked. Těch věcí není kotel, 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 ale myslím, že se to v tom videu už můžete těšit na hromadu inspirace. Nic z toho tady budu ukazovat nyní jakkoliv sponzorovaný, jsou to prostě věci, které jsem si nakoupila svoje peníze, které se mi líbily a už vím, že tady ta úvodní předmluva je strašně dlouhá, ale měla jsem ty věci na srdci a nemohla bych to tady vypustit do světa, aniž bych vám tady tohleto všechno řekla a možná vás i taky nutila se nad takovýma věcma trošku aspoň zamýšlet. No a jdeme se do toho pustit. A jelikož tohleto video nemá být jenom prvoplánově haul a ukazování nových věcí, ale i třeba právě inspirace na to, jak skládat outfity, tak ne všechny věci, které budu mít v tomto videu na sobě, jsou nový. Některý z nich už třeba mám nějakou delší dobu od jiné značky, takže to vám určitě všechno zmíním, až ten outfit budu mít na sobě, ale slibuju, že na v každém outfitu bude minimálně jeden nový kousek. Já už mám věci vybalený a nachystaný. Jak můžete vidět, je tam docela dost barviček, což podle mě k jaru a k létu patří. Když byste se podívali na můj běžný šatník, je to víceméně šedá, černá, bílá, béžová. A takový ty základní kousky jako kvalitní kraťase, kvalitní černý kalhoty, béžový kalhoty, černý sako, bílý tričko už mám. A proto jsem se rozhodla, že do tohoto haulu bych ráda zařadila nějaký barvičky, který má právě na léto a na jaro tyhle ty daný kousky velice univerzálních barev trochu zpestřím. Jak ale zároveň můžete vidět, jsou to barvičky velice podobné barevné škály. Je to z toho důvodu, aby k sobě hezky ladily, aby se mezi sebou dali mixovat. Že jsem asi až tady na to červený tričko se v ničem moc neodvázala právě z tohoto důvodu. Takže teď nevidíte žádnou žlutou nebo úplně jiný oranžový a šílený barvy. Přesně z toho důvodu, abych to mohla mezi sebou hezky kombinovat. Rovnou jsem si nachystala i svoje doplňky, a to základní černá kabelka, hnědá kabelka, bílá kabelka, dvě kšiltovky a potom i brýle a nějaký šperky. Plus samozřejmě i boty, které můžete vidět, že se úplně nehemží barvama. Víceméně u bot se držím bílé, hnědé a černé. Primárně černé, protože se mi nejlíp ze vším mixuje. Tak jo, myslím si, že už s tímto fitem jsem nasadila docela game strong, protože ho naprosto miluju. A hrozně miluju tady tyhle ty mokasíny s ponožkama, hrozně se mi to v poslední době líbí, ale víceméně z celého tohoto outfitu mám na sobě nový jenom ten hlavní kousek a to jsou tady tyhle ty šaty, které jsem si na schvál koupila ve velikosti snad o jedno nebo dokonce o dvě čísla větší, protože se mně hrozně líbí pod ně nosit tričko, ale taky nemusím, takže jsou jako hodně univerzální potom i na léto, líbí se mi, že jsou jako volnější a delší, protože jsem měla strach, že budou hrozně mini a jsou právě z Naked. A k tomu jsem si vzala klasický bílý tričko z COSu a mokasíny bílý ponožky, který mám z And the Other Stories. Mokasíny jsou ze Zary, ale ty už tam mám třeba jako rok, aspoň minimálně. Kabelka Jakemus, Jakemus a brada brýle. Takový moje jako základní kousky úplně. A s těma šatama to udělá dohromady hromadu parády. Tak jo, outfit číslo 2. I am obsessed už po druhé, protože úplně úžasný a já jsem teda nejvíc nadšená z těchto kalhot. Abych se vrhla na to, odkud outfit je. Boty, tak jsem od spodu. Boty, tady tyhle ty sandále jsou nový, víceméně skoro všechno je nový až na kabelku. Boty, sandálky jsou nový a jsou z H&M a jsou mega pohodlný. Já si vždycky, když si kupu boty, dávám pozor na to, aby to nebyly placky. A asi jediný boty, který mám jako placky, jsou konverzky, jinak fakt chci, aby to prostě i pro to chodidlo bylo příjemné, abych v nich třeba ušla nějaký procházky a tak dál, a aby mi to neníčilo chodidlo, to prostě fakt od bot už nechci, takže mega pohodlný a mega pěkný, líbí se mi ta vyšší platforma. Potom tyhle kalhoty, možná už teďka můžu dopředu říct, že to je můj nejoblíbenější kousek celého haulu. Jsou úplně teďka z nejnovější kolekce Naked ve spolupráci s Angelikou Blick, kterou strašně ráda sleduju na Instagramu. A ty kalhoty jsou úplně úžasný. Mě celkově tady ten trend těch cargo pants se fakt dost líbí. A snažila jsem se koupit takový, který zároveň jsou jemně elegantní, aby to nebyly takový jenom vagabundácký, který jsou sice super a trendy,
ale myslím, že za rok už tomu tak nebude, takže jsem zvolila takový zlatou střední cestu a fakt jsou mega příjemný, mega jsem nadšená. Potom tady tenhle ten topík, halter neck top, tak ten mám taky z Naked, bylo teda mega náročný se do něho nadspat, protože nemá jako žádný knoflíčky nic, takže člověk musí to spát přes hlavu. A tady jsem pak to točila a spala všem do toho hlavu, takže to bylo šílený, ale myslím si, že ten výsledek za to stojí. Úplně vidím takovou tu jako teplej letní večer, dovolená Chorvatsko, někam na Véču, nebo je tady v Praze na Véču, nebo nějakou pártošku, jo, protože já chodím strašně často na pártošky. No a kabelku už znáte z předchozího outfitu. A k tomu jsem doplnila kruhový náušnice, protože jelikož není vidět žádný náhrdelník, tak mi chyběly nějaký šperky, takže jsem zvolila výraznější šperky na uších. Na těch kalhotách mi přijde naprosto skvělý to, že právě kombinují eleganci a sport, takže úplně v pohodě si k tomu dokážu představit vzít tenisky a tričko s potiskem, anebo přesně takový nějaký jako elegantnější top. A to miluji, když jsou prostě kousky univerzální a ještě tomu pohodlný. Outfit číslo 3 je na scéně a silou tohoto outfitu mám nový dvě věci. A to je primárně tady tahleta mega krásná sukně z Haharka. A potom tady tohleto tričko na jedno rameno, asymetrický ze Zary, úplně klasický bílý. No a jinak jsem to sladila s tady těma teniskama od New Balance, který naprosto miluju, jsou takový jako mega univerzální ke sportovnějším i elegantnějším outfitům. Mám k tomu tady tuhletu Nike mikinu, kterou jsem kupovala přímo v Nike, na jejich e-shopu, a k tomu Ray-Ban brýle, který už mám asi 5 let a strašně miluju a jsou furt trendy a vypadají super. No a co jsem tady na tomhle celém outfitu chtěla ukázat je to, že takový delší vzorovaný sukně jsou naprosto úžasný kousek do šatníku, protože jdou strašně dobře kombinovat ať už s elegantnějším outfitem, anebo kdybych si k tomu prostě vzala tady tenhle ten topík na jedno rameno a právě třeba sandálky a kabelku, tak mám úplně jako elegantní outfit, ale zároveň z něho můžete být takový sportovnější, že si k tomu prostě hodíte nějaký sneakers, dáte si nějakou jako oversized mikču, je třeba nějaký tričko s potiskem, přesně takovýmu stylu sukní, vypadá úplně super a můžete kombinovat na nejrůznější styly. To právě miluji, to už jsem si zmiňovala, že miluji, když kousky jdou prostě využít na elegantnější, sportovní, že to je prostě univerzální kousek a ne, že si ho můžu vzít jenom někam na ples, na který já nechodím. Tak jo, outfit číslo 4 a jeho hlavní hrdina, tady tenhle ten zelinkový set, je to takový vlastně jako bermudový kraťásky v světle zelinkové barvě a k tomu matching vestička. Oboje je to ze Zary a je to úplně skvělý. A mně se tady na tom strašně moc líbí to, že vypadá to skvěle dohromady, ale zároveň si dokážu úplně easy peasy představit, že si tady k té vestičce vezmu dlouhý černý kalhoty a mám nový outfit a tady k těm kraťáskům si vezmu bílý tílko, černý tílko, košily a zase mám třeba úplně jiný outfit. Na nohách mám tady tyhle sandálky nový z HM-ka, který už jste viděli v předchozím outfitu, a celkově asi, jelikož mám fakt strašně ráda černý boty a líbí se mi černý boty, tak asi úplně nejčastěji nosím i černou kabelku, protože upřímně mám jako v rámci vkusu trochu problém s tím, když mám černý boty, nosit třeba bílou kabelku nebo hnědou kabelku, úplně mi to nemečuje. Takže většinou jako bílou kabelku nebo hnědou kabelku nosím buď k nějakým jako sandálkám v jiné barvě, anebo právě třeba k teniskám bílým a tak, ale když mám jako vyloženě černý boty, jako černý sandále, boots a tak, tak víceméně vždycky vítězí černá kabelka, protože kabelka a boty jsou něco, co vždycky musí mečovat. No a k tomu potom mám tady tyhle ty oranžový, mírně transparent brýle od Naked, taky nový a mega se mi líbí, že s tomu dodávají takový jako víc, jak to říct, moderní vibe. Jsem vám chtěla ukázat, že tohle je přesně outfit, na který si v chladnější dny prostě nahodíte černý sako a můžete si ho vzít, i když prostě není venku zrovna 22 stupňů, ale třeba 20. Ale mega hezký teda. Tohle to je úplně můj styl. Tak jo, outfit číslo 5, pokud se nemýlím.
A tady jsem se docela rozjela, protože asi až na brýle na sobě nemám nic černého. A to je u mě fakt co říct. Každopádně jdeme to vzít po pořádku. Začnu se dole. Na nohách mám tady tyhle ty nazouváky od Leger, ty nejsou nový, ale jsou to prostě klasický pantofle, ale uzavřený, který úplně totálně miluju, připadají strašně dobře i třeba nějakým zvonovým kalhotům, volnějším džínům a tak dál. Potom totální twist, a to je tady ta sukně, která ale není sukně, ale jsou to kraťase. Mně se jako upřímně strašně líbí minisukně, ale nikdy bych to na sebe nevzala, protože bych se v tom cítila ultra nekomfortně. Já vím, že bych si ani nesedla, aniž bych se cítila blbě, takže tohleto, že to je prostě sukně s šortkama v jednom, nazývají to skirt. No tak teďka mám fakt zásek, protože ono se nějak jmenuje tady tenhle ten typ toho, že jsou prostě kratěce, který vypadají jak sukně, ale mám úplný zásek, takže vám to ještě tak napíšu do popisku tohoto videa. V bílé barvy, který mám nový a jsou ze Zary a moc se mi líbí. Měly i hezký barvičky, ale já jsem si vzala bílou, protože to je prostě nejvíc univerzální barva, která se hodí naprosto ke všemu. Potom tady tahle ta saténová modrá košile v naprosto nádherné barvě, která je úplně normální košile, je to prostě taková jako jemně oversize košile, kterou jsem si jenom uvázala. A tady mám pro vás další takový hack. Kdykoliv si budete kupovat košily, kupte si o číslo větší, protože oversize košily vypadají fakt dobře. Plus se s nima dá dělat mnohem víc věcí, mnohem víc stylů, dají se různě vázat, dají se různě nosit. Já třeba ráda nosím i to, že si košily prostě zapnu jenom třeba na dva krofičky nahoře a nechám si zbytek rozeplej, anebo právě takhle to zavázání, nebo si nechám úplně jako rozpuštěnou a dám si tomu biker shorts a je to zase, dá se to úplně skvěle kombinovat. Takže za mě košile kupujte větší. Hlavně budete mít prostor na to, abyste mohli mít gains a mohli vám růst ramena. No a kabelka, teda košile, saténová je ze Zary a tady tahle ta kabelka, ta není nová, to už mám nějakou dobu a je to značka Find Kapoor, na kterou jsem narazila na Instagramu a strašně se mi líbí, plus je na ní i takový mega skvělý obalek na AirPody a brýle už jste viděli, jsou to moje Iconic Prada brýle. Já vím, tohle si asi úplně nemám jak obhájit, anebo nikdo nepotřebuje dvoje nový cargo kalhoty, ale jelikož se mě fakt strašně líbí a jedny z nich jsem si koupila právě takový elegantnější a tyhle to jsou spíš prostě jako plátěný takový, že přesně spíše budu mečovat s nějakým potisklým tričkem, s mikčou, anebo s nějakým kropíkem a tak dál. A myslím si, že tohle, co teďka momentálně mám na sobě, je úplně jako největší výstup z komfortní zóny stylu Lucie Minářové, protože mám na sobě barvy. A takhle to vypadá super, ale myslím si, že moc často to v této kombinaci nosit nebudu. Fakt jenom na nějaký úplně super letní den nebo radovči, ale jinak tyhle ty dva kousky vidím, že spíš budu kombinovat s něčím víc simple, prostě s bílým černým tričkem, košilí a tohle tričko právě se s nějakýma jenom jednobarevnýma kalhotama, která on dej to taky jednobarevný, ale myslela jsem spíš prostě s neutrálníma barvama. Ale líbí se mi právě to, jak to můžu kombinovat oranžový tričko s těma oranžovýma brýlama, který jsem si pořídila, protože umít já někdy něco oranžového se mě vůbec nezdá. Ale jdeme se pustit do outfitu. Na nohách mám klasický bílý Birkenstocky, který mám už přes rok, podle mě, moje totální must have, úplně na léto, na dovči, na všechno. Tyhle ty plátěný cargo pants ve světle žluté barvě jsou ze Zary. Tady tohleto pletený tričko oranžový je z H&M-ka, kropík. A kabelku mám už 3 roky, Tommy Hilfiger, a brýle už jste viděli, ty jsou z Naked. No a k čemu bych se ráda vyjádřila asi v rámci tohoto outfitu, tak je taky něco, co je strašně důležitý v rámci toho, když se stavím outfity. Jsou to dvě věci a první z nich jsou šperky. Jak jste si asi mohli všimnout, na nějaké outfity jsem změnila šperky, k některým outfitům volím výraznější věci na krk, k některým výraznější prsteny, k některým výraznější náušnice, ale zároveň si myslím, že v rámci šperků je vždycky lepší mít míň a kvalitnějších věcí. Já sama si radši koupím prostě jeden šperk třeba za půl roku, který vím, že mi vydrží xxx let. A nejradši nakupuju na Antiperle šperky a potom na Ale i Ole, se kterými mám úplně super zkušenost a jednoduše šperky jsou něco, co úplně ještě outfitu dodá takovou jako třešničku na dortu. Zároveň není potřeba mít nic moc jiného než jedny menší náušnice, jedny větší, jeden menší náhrdelník, jeden větší, nějaký jemný prstýnek, větší prstýnek, náramek, taky občas nosím a
Finito, šmitec. Outfit číslo 7, úplně simple a taky velice, velice kombinovatelný. Já už jsem nějaký takový jako romantic flower print dress, long dress sáněla fakt strašně dlouho. Přiložím, pane bože, já používám pořád angličtinu, protože jsem na to hrozně zvyklá, ale dlouhý, květovaný, takový jako romantický šaty už jsem zháněla dlouho. Mám k ním, teda takhle, šaty jsou z H&M a mám k ním tady tyhle ty boots, které jsou z Eco Shoes, ty už mám taky asi 2 roky a potom opět tady tohoto kabelku Find Kapor a tady jsem udělala docela výjimku, docela se mi líbilo vzít si hnědou kabelku k tomuto fitu, i když jsou k tomu černý boty, protože mám pocit, že ta látka to jako rozbije, že to prostě není úplně, že by ty věci byly tak moc, jak to říct, že by to bylo moc tak na oko, že to vlastně jako vypadá hezky, že není černá kabelka, ale zároveň klidně černou kabelku si k tomuto člověk může vzít. No a já jsem vlastně chtěla ještě dopovídat druhou věc, kterou jsem dopovídala minule, když jsem zmiňovala šperky, a to jsou vlasy. Já pro účely tohoto videa jsem zvolila prostě jenom jako sleek bun, který se hodí úplně ke všemu, ale běžně jsem zvyklá jako napárovávat na outfity asi i vlasy, prostě buď natočím, nebo nějak sepnu, vysoký culík, nízký culík, ulízlej, drdol, drdol nahoře, rovný vlasy a tak dál, ale to už bych asi neměla čas v rámci tohoto videa ještě předělávat tyhle věci. Tak jo, tenhle ten outfit mi dává úplně totální boyfriend style wife, jak kdybych ukradla víceméně skoro všechny kousky z šatníku svého přítele. Ale zase to je takový jako kontrast toho, že prostě minule jsme byli víc elegantní, teďka zase trošku víc sporty a líbí se mi, že i ty sporty se dá prostě doplnit nějakou elegantnější kabelkou a vytvořit to prostě takový jako osobitý styl, který je mi dost blízký. No a začneme z odpodu. Na nohách mám něco, co už jste viděli. Já na schvál používám i kousky znovu a znovu, abych vám ukázala, jak moc super se dají kombinovat. Do kraťase mám tady tyhle jako oversize bermudy, ale jsou to džíny. Právě z Naked mám je už, ale nevím, třeba půl roku nebo něco takového. A strašně miluju, že i třeba právě s nějakým obtálejším kroptupem zase to dá do nějakého elegantnějšího stylu. Potom oversize košile. Já si myslím, že kdybych měla vybrat svoje signature kousky, tak to jsou tenisky, oversize košile a kšiltovky. A teďka mám na sobě všechno, takže to jsem prostě úplně já. Ale tady tahle ta proužkovaná zelená je z H&M a úplně totálně ji miluju. Jakože má přesně takovou tu barvu, která se mi ke všemu hodí, kterou jako docela často vyhledávám, takže potom právě se mi hodí třeba i s kšiltovkou, kterou mám. Tahle ta kšiltovka je od Adanoli a kabelku mám z About You od Lager, tak už nějakou dobu. No a další téma, který jsem určitě chtěla otevřít, jsou kšiltovky nebo různé pokrývky hlavy. Já úplně jako jediný, co ještě nosím, tak jsou takový ty bucket hats. Jinak mám prostě doma třeba 4 kšiltovky, mám zelenou, černou, bílou a takovou hnědobéžovou. Prostě 4 základní kšiltovky hodí se hromadě věcí, dají se skvěle kombinovat právě s těma barvama, který mám v šatníku, který jsou si velice často podobný a úplně easy peasy se dají poskladat díky nim fakt cool outfity. A moje nejoblíbenější je právě tady ta zelená z Adnoli a pak tady ta černá nanuška. Tak jo, předposlední outfit a jsme back in black, víceméně asi až s výjimkou tady na tuhle tu sukni, ale začneme zase hezky od spodu. Na nohách mám mokasíny, které už jste taky viděli, ale tentokrát jsem si z nich vzala černé ponožky z In Other Stories, s tím, že na tohle to mě přijde strašně cool, že to vlastně jako na první dobrou vypadá trochu jako boots, protože prostě máte černý kotníkový, ne boty, ale prostě něco na nohách, takže v chladnější dny bych si k tomuto outfitu klidně vzala prostě silonky a boots a v ty teplejší dny už klidně takhle mokasíny s ponožkama. Sukni mám už z loňska, je značky Edited a má takový strašně hezký zeleno-černý vzor. Topík je právě novej a ten mám z H&M. Já mám strašně ráda jako takový simple crop topy, ale hrozně se mi líbí, když jsou tam takový jako trošku jiný výřezy a je to prostě něčím trošku jiný, že to není úplně klasický crop top, který si vezmu třeba na doma a tak dále, ale je to prostě v něčem zajímavý a tento má i strašně super materiál. Přesto mám tady tu černou koženkovou bundu, kterou mám už taky teda aspoň 2 roky, možná 3-4 roky. To je značky River Island, jak je muska velká, to už vidíte po několikáté, no a doladila jsem to o tyhle ty bílý brýle, říkala jsem si, že by to mohlo trošku jako rozbít ten outfit, aby to bylo něčím zvláštní a zároveň, pokud bych se daný den cítila víc konzervativně, tak bych si k tomu asi vzala ty černý Prada brýle a budu víc taková jako tajemná. A tenhle outfit teda se mě jako
Moc líbí. Asi bych to nemohla nazvat mým haulem nebo mým mou ukázkou jarních a letních outfitů, kdyby tady chyběly věci jako plátěná taška, trench coat a jedny dlouhý zvonáčový džíny, protože to je takový jako můj signature basic look a nikdy nevím, co si dít na sebe, tak bílý tílko nebo tričko, džíny nebo černý kalhoty, trench coat, úplně to jistý. Na nohách opět Birkenstocky stoky, ale je to ten typický outfit, ke kterému si klidně můžete vzít tenisky, klidně i boots, je to fakt totální univerzálnost. Džíny mám už dlouho ze Zary, mají tady takový roztržený kolena, což se mi líbí, vždycky mi říkali, to nemáš normální džíny, a víš, že si musíš kupovat roztrhaný. No, potom, co teda úplně totálně miluju, tak je tady tenhle topík, který mám teďka momentálně nový od značky Naked a je taky stejně jako ty cargo kalhoty ze spolupráce s Angelikou Bly. Koupíte na ty záda. Jako dokážu si k tomu představit nějaký plátěný volný kalhoty, vypadá to úplně super. No a tady tenhle ten trench coat mám od značky Edited a tašku mám, trench coat mám ze Zary a taška je taky od značky Adenola, stejně jako moje šiltovka, Ray-Bany a jedeš. No a co jsem vám chtěla ukázat je to, že další věc, která podle mě nesmí chybět v jarním šatníku a která se na outfit udělá trošku jiný, tak je bomber. Takže i třeba právě s typickým prostě šustákovým bomberem tohoto vypadá úplně super. Já jsem si říkala, že 10. outfit by měl být takový nějaký prostě basic, co si člověk vezme, že do obchodu, do města, klidně i na kafe a tak dále. A je takový prostě můj taky safe place a prostě comfortable outfit, který si vezmu, ať už se cítím jakkoliv a vždycky se v něm budu cítit dobře. Tak jo, to je z mýho haulu lomeno jarních letních outfitů všechno. Jsem ráda, že jsem to nakonec pojala spíš jako inspirace na outfity, než vyloženě jako je, koukejte, co mám novýho a mám novýho tohle a tohle. Tak pevně věřím, že to bylo přínosné i pro vás, že jste třeba objevili nějakou inspiraci a že se vám video líbilo. Určitě mi dejte, prosím, do komentářů vidět, který z těch outfitů se vám úplně nejvíc líbil ve stylu, který byste si vy sami z těch 10 nejradši vzali na sebe. Protože mě zajímalo, jaký máte styl, abych vás trochu víc pochopila taky, takže mi určitě dejte do komentářů číslo outfitu, který se vám líbil nejvíc. Kdybyste měli dotaz na jakýkoliv kousek, tak se taky určitě ptejte, že tak vám pošlu odkaz, přelinkovat to všechno, by mě asi zabilo, ale možná to udělám, uvidíme. No a je to ode mě všechno. Hrozně moc děkuji, že jste k tomuto novému konceptu připojili. Doufám, že se vám líbil a dejte mi i vědět, když budete mít čas, jestli byste takový videa chtěli u mě na YouTube vidět častěji. Mějte krásný den a fashion. Čauky!